Kopka. Už může vystřelit. Patrik Kujišťa, na výkon! Pantera. Martin Procházka. A teď je tu možnost pro Jágra. Kapička! Sloboda. Dobrý den. Extraligová sezóna pokračuje s bystrým tempem a o nadcházejícím víkendu vstoupí už do druhé třetiny základní části. Kdo zatím příjemně překvapil a kdo naopak potřebuje v příštích týdnech zabrat? A čím mohou extraligu obohatit některé zajímavé příchody posledních dnů? Probereme také zajímavosti z úvodních týdnů v NHL a naskok se zastavíme v Lize mistrů. V dalším díle Hokej Focus podcastu vítám Jakuba Hlaváče z deníku Sport. Ahoj. Ahoj. A Karolínu Sachorovou a Otu Dubna z webu ČTSport.cz. Ahoj. Ahoj. Od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Začněme u Komety, která ukončila dílčí sérii neúspěchů výhrou v Mladé Boleslavi a vrátila se na první místo. K obhájcům titulu by se navíc už v pátek měl připojit Martin Nečas, který se po jediném zápase za Karolinu na zbytek sezóny vrací do extraligy. Je podle tebe, Jakube, aktuální pozice Komety zasloužená a jak moc pro ní může být zásadní návrat Nečase? Ta pozice zasloužená je pro Kometu, protože ve všech zápasech, co jsem ji viděl, a třeba se jí úplně nedařilo, tak ona ví, co chce hrát, ví, jak to chce hrát a dokáže si poradit třeba i s tím nepříznivým stavem, ať už z 0-3 vyhrála v Plzni, se Spartou prohrávala doma 0-1. V neděli v Boleslavi to vodní nebylo úplně ideální po těch porážkách, ale stejně to tam dokázala domlátit, vyhrála 2-0. A Martin Nečas, tam si myslím, že ta pomoc může být hodně vzájemná, že oni vědí, co od něj můžou čekat a zároveň mu tam umí dát prostor. Libor Zábranský říkal, že se na něj těší, že ho může zase posunout dál, že mu strašně fandil, aby zůstal v Karolině, ale že už pro něj má místo v sestavě. A myslím si, že to může Martinu Nečasovi pomoct, aby tu další sezonu už byl v Karolině vlastně stabilním hráčem. Jak moc zásadní je podle tebe ta osoba pana Zábranského vůbec v Kometě? No, tak v Kometě on je šéf, nenechá si tam, když to řeknu, kecat do ničeho. On to tam prostě řídí a vychovává si ty hráče, má nad nima dohled od malých kluků až po to Ačko a staví si tam už toho přesně podle svých představ a je to tam na tom strašně vidět, že on prostě ty kamínky dává dohromady tak, aby fungovaly. A proto i vím, že to Martina Nečase, on mu dá dostatečný ice time, aby on se mohl prosadit, pomůže mu, když se mu třeba chvíli nebude dařit, aby ho dostal zpátky do té herní pohody. Máme konec října skoro, on odehrál jeden zápas soutěžní za Karolinu, to není moc prostě v jeho letech, takže se nějakou chvíli může do toho tempa dostávat, ale Libor Zábranský ho prostě podrží v tomhle tom. Já jsem byla docela překvapená, že Karolina se ho nechala na ten jeden zápas. Samozřejmě bychom mu to všichni přáli, aby tam zůstal, ale já si myslím, že je dobře, že jde právě do Komety, protože jde do klubu, který má samozřejmě obrovskou motivaci, obhajuje, jde mu o hodně. Nečas tam má velmi dobrou roli, patřil k těm tahounům týmu a bude opravdu hodně vytěžován, takže já si myslím, že pro něj to, že právě bude hrát v Kometě, může být v podstatě ideální. Tam je akorát jako jediný riziko možná, že v tuhle chvíli je ta Kometa v podstatě v laufu celkem. A jestli jen jeho příchod, jestli nějak jako nerozboří ty už jako postavený útoky, co za tu čtvrtku té sezóny mají, to je jediný riziko, který tam možná viděl. Já věřím tomu, že samozřejmě Libor Zábranský ten prostor mu dá a asi ví kam s ním. Je to jenom to malý riziko, jestli se to tím nějakým způsobem prostě trošku jako nerozboří. Zase, když se podíváme na tu loňskou sezonu, kdy oni s ním ten titul vyhráli, tak v té Kometě se to tolik nezměnilo. Já si myslím, že on tam opravdu může zapadnout zpátky a že to nenaruší nějaký vztahy v kabině. Vlastně je tam Martin Rad, který je takovým jeho mentorem a je vůdcem té Komety, takže já si opravdu myslím, že tohle by pro Kometu mohla být další vzpruha a další takový i lákadlo pro fanoušky, pro všechny. Nevidím na tom opravdu nic, co bych řekl, že by bylo negativní a těším se na Martina Nečase v extralize. Jedním z nejpříjemnějších překvapení, dále se to tak říct, jsou zatím výkony Plzně. Indiáni nebudovali ze 16 zápasů jen dvakrát, prakticky od počátku se drží v popředí tabulky a Pardubice s Olomoucí doma počastovali dokonce dvouciferným výpraskem. O to, kde vidíš hlavní důvody vzestupu Západu Čechů a jak se na týmu projeví příchod zkušeného Jakuba Kindla. Musím znova, už jsem to tady zmiňoval v tom podcastu před extraligou, musím znova ocenit práci Martina Straky ohledně zánění posil, protože to, co přivedl do toho útoku, dělá z nich momentálně opravdu jednou z největších favoritů. Je to fakt nabitý útok. A když si vezmeme, že ten jejich první útok momentálně, což podle mě Kubalík, Mertl, Gulaš, je v tuhle tu chvíli asi nejsilnější útok celé extralize. To jsou všechno noví hráči, v podstatě krom Kubalíka, který ale vlastně s nima neodehrál nic a vrátil se až zase těsně před sezónou.
A ještě k Dominiku Kubalíkovi, je to mladý kluk, 22-23. Už dvakrát vyhrál jako nejlepšího střelce a zase ale zpátky v té Plzni. Jestli se nedalo ho aspoň na zkoušku, spoustu kluků, který nakonec se to neprosadili v kempech, to zkusilo v NHL, jak to, že jeho se nepodařilo dostat aspoň do toho kempu. Teď jako je v ideálním věku a je to prostě hráč, který když by dostal prostor, roli, tak by v NHL mohl dávat třeba jako 20 gólů, klidně za sezónu. Jo, a to už je hráč, o kterého by měl být zájem. Takže pro mě je u něj strašně zvláštní, že vlastně šel do UFY a vlastně ani v té UFY nevydržel a teďka je v podstatě zpátky v té Plzni. Jako já nevím moc, jako čím tohle to může být, protože jako myslím si, že měl už být dál. Nevím, jestli je to jeho vina, nebo jako jestli manažer, nebo jestli měl smůlu, ale myslím si, že teďka už v té Plzni být neměl. Už měl být dál. Čím to je, Jakube? Čím to je, to samozřejmě asi ví nejlíp Dominik Kubalík, ale on v Americe byl tam v juniorce, byl nějakým způsobem draftovaný a nevyšlo mu to, takže se vrátil do Evropy a zvolil tuhle tu cestu evropskou a vlastně ve svým bráchovi má určitý vzor, který má starty za Columbus, že jo, vrátil se z Ameriky taky zpátky a prostě ten Dominik podle mě věří tomu, že když bude top hráč v Evropě, tak pak půjde do té NHL už trošku z nějaký jiný pozice. To, že mu to nevyšlo v UFě, je věc druhá a to mě mrzí, možná i dá se říct, zaráží trošku víc, než tím, že nešel do té NHL, protože dvojnásobný nejlepší střelec z extraligy a hráč, který hraje v současnosti v takovémhle laufu, by se v KHL podle mě prosadit měl. Tam on byl draftovaný UFou, takže zase nemohl jít do jiného týmu. UFě prostě se dost sází na Švédy Finy, je tam finský trenér a řekl mu, že bude prostě první cizinec, který nehraje, bude muset čekat na šanci, což zase Kubalík pochopitelně nechtěl víc hrát a proto je zpátky v Plzni, no, dobře pro extraligu zase, ale je jasný, že od něj se očekává nějaký osobní posun co nejdřív. Raketový start do sezóny ukázal Chomutov, který bodoval v 7 úvodních utkáních. Pak se ale Pirátům přestalo dařit. Od 10. kola nedokázali zvítězit až do neděle, kdy přetlačili Pardubice těsně 3-2. Kájo, proč se zpočátku suverénní Chomutov zadrhnul? Tam ten zlom té výkonnosti je opravdu neskutečný, protože to, jak Chomutov nastoupil na začátku 5 výher v řadě, v podstatě úplně bez problémů. No ale potom přišlo těch 6 proher v řadě a Chomutovu se hlavně nedaří doma. Což je zvláštní, prostě venkovní zápasy, tam pár těch výher přišlo, ale pokud bychom tedy nepočítali tu poslední výhru s Pardubicemi, tak Chomutovu se podařilo, jestli se nepletu, naposledy vyhrát doma 15. září. Další věc je, že se střelecky nedaří doma Michalu Vondrkovi, ale ten Chomutov nemůže spolehat na to, že prostě když Vondrka nedá 2 góly, tak prostě nevyhrajou. A to je přesně to, co se teď stalo v neděli, kdy vyhráli sice, ale pořád to byl zápas s 12. Pardubicemi. Vondrkovi se dařilo střelecky, ale pořád to byla těsná výhra, od které si myslím, že se úplně ten Chomutov nemůže přece odrazit od takovéhle zápasu, takže asi tam bude problém střelců. Tak je otázka na golmana asi, tam bych řekla, že taky ty výkony nejsou úplně u Laca 100%. Těžko říct, kde je řešení. Trenér Růžička přehodil Vondorku do druhé lajny. Očividně se to osvědčilo, ale to asi uvidíme v těch dalších utkáních, kde narazí na trošku silnější soupeře než jsou Pardubice. Obrané řady pražské Sparty doplnila nečekaná posila. Po 17 letech v NHL se do Evropy vrátil Zbyněk Michálek. Dlouholetý reprezentant přitom přemýšlel o konci kariéry. Kájo, co mohlo být impulzem pro staršího z bratrské dvojce pro návrat do extraligy a co jeho příchod může znamenat pro Spartu? Tak já si myslím, že to je taková výzva pro obě dvě ty strany, protože obrana Sparty je poměrně mladá. Když se podíváme na ty jména, jako je Zámorský, Pavelka, další, to jsou všechno jako obránci kolem 25 let. Někdo tam chybí v téhleté roli, řekněme toho zkušenějšího obránce. Michálek má podle mě ve 34 letech pořád co nabídnout, jak herně, tak i pozici toho lídra nějak v tom týmu. Hodně takových argumentů proti je to, že on vlastně nehrál v Evropě, takže nemá zkušenosti s extraligou, ale je to nesmírně zkušený hráč. Já si myslím, že tohle by zas tak velký problém být neměl. A jeho velkou motivací, což i zmínil v mnoha rozhovorech, je samozřejmě olympiáda, ke které teďka bude mít podle mě velmi blízko. Takže se uvidí, co předvede. Podle mě na něj teda bude velmi velký tlak, protože Spartě se samozřejmě nedaří po té obměně kádru asi tak, jak by si představovala. A teď, když přijde ten Michálek, tak se asi bude čekat, že najednou se to zvedne a stane se něco jako velkého. No. A zase s takovými zkušenostmi by asi tlak u něj neměl být takový problém. Je to pravda, no. Měl by to zvládnout, ale zase nemůže to stát na jednom obránci.
Sparta se zatím pohybuje na hranici elitní šestky a víceméně pravidelně střídá výhry a porážky. To je po velké obměně kádru, jak si říkala, která následovala po loňském neúspěchu v play-off, řekněme trochu za očekáváním. Trenéři mimo jiné zkouší střídání gólmanů, poslední 4 utkání odchytal David Honzík, Finn Aitokallio zůstal jenom na střídačce. Jakube, co stojí za nevyrovnanými výkony Pražanů v úvodu sezóny? Úplně bych to tentokrát neházel na ty brankáře, protože jak Honzík, tak Aitokallio měli velmi dobrý zápasy, kdy tu Spartu drželi a dávali šance na body. Samozřejmě měli zápasy slabší, ale to má každý golman v základní části. Větší problém Sparty je ten, že se mi zdá, že neví, jak hrát. Nemá pořád ten svůj styl, který třeba na rozdíl od ní má ta Kometa, má ho Plze nějakým způsobem, došel k němu Hradec Králové. Ta Sparta furt něco zkouší a není to ideální. Už Kája zmínila ty obránce, tam bylo velký omlazení a ten Zbyňa Michálek tomu má dodat ten klid a má tuhle tu řadu postavit do latě, to by mohlo pomoct, ale Sparta má problémy v útoku velký. Petr Vrána nemá gól, Jarda Hlinka nemá gól. Když nehrou tyhle lídři, tak samozřejmě ten zbytek toho týmu se tím stáhne dolů. Je na trenérovi panu Kalousovi, aby našel nějaké vhodné pozice pro tyhle hráče v těch útocích a probral je. Pojďme se podívat také na úplný spodek tabulky. Ve velké krizi se ocitl Litvínov, který je i přes trochu nečekané nedělní vítězství v Hradci Králové se 14 body stále na posledním místě. Od 5. kola Chemici prohráli dokonce 9x v řadě. Klub zareagoval na negativní výsledkovou bilanci 2 posilami. Přišli Brian Ihnačák a Michal Vendas. O to, kde hledat hlavní příčinu špatných výsledků Litvínova a jaké kroky by mohly z krize klub vyvést? Už před sezónou jsem úplně nevěděl, co od Litvínova čekat. Oni jsou hrozně nevyspytatelní v tom, že se stejným kádrem dokážou zahrát 6. místo a v podstatě baráž, což byly jejich poslední 2 výsledky. Tam je problém v tom, že oni sází hodně na takový to litvínovskou DNA, to prostě tu chemii prostě toho Litvínova, což je Viktor Hýbl, Trávníček, Lukeš, ale tyhle ty kluci mají překvapivě každý rok o rok víc. Jo? To znamená, že stárnou, nemůžou ten tým jako táhnout tak, jak by bylo asi už potřeba. Když přišli o Hanzla, což byl jakoby zastupitý střední generace, tak najednou tam po něm zůstala díra a jim jakoby nedorůstají mladí hráči. To je takový podobný problém, který mají třeba Pardubice s Hradcem, tak ho má Litvínov s Chomutovem, protože jim prostě 25 km vedle vyrost konkurent. A když se podíváme třeba na výsledky litvínovské mládeže, která byla dlouhý roky jedna z nejlepších v republice, a srovnáme ji teďka s Chomutovem, tak ten výsledek je tristní, že Chomutov má momentálně jedny z nejlepších juniorů. Tím, co v Litvínově je právě jako pusto prázdno. Je samozřejmě otázka, nakolik to má co dělat jakoby s finanční situací, protože nechci říct, že na tom je Litvínov finančně špatně, ale tam nikdy nebylo jako úplně jako peněz na rozhazování. To znamená, že oni si musí jako dvakrát vždycky rozmyslet, jako koho podepíšou. Proto ten tým jakoby neprochází nějakým pozitivním vývojem, jako by třeba mohl. Já si myslím, že jim hodně pomůže Brian Ihnačák. On to není žádný střelec, tvůrce hry, ale je to hráč, co tam dokáže dotlačit gól z ničeho. Oni by potřebovali 3-4 výhry, aby se dostali někam kolem toho 10. 12. místa a dýchalo se jim o něco líp. Při té střelecké produktivitě hlavně oni potřebují prostě někoho, kdo tam dotlačí gól z ničeho, a to by to mohl být právě Brian Ihnačák. Nečekaně se trápí také vícemistr z Liberce. Bílí Tygři jsou neškodní zejména na ledě soupeřů, kde v prvních 7 zápasech vůbec nebodovali a mají zatím nejhorší útok v soutěži. Kube, co se to vůbec děje pod Ještědem? Pod Ještědem asi trošku platí za ty úspěchy z posledních 2 sezon. Po obou 2 těch ročnících nějací hráči odešli ty lídři. A teď se snaží Liberci nahrazovat ze svých zdrojů a je vidět, že to asi chvíli bude ještě trvat. Já na druhou stranu bych je neodepisoval, ještě po třetině soutěže, nebo ani ne. Věřím tomu, že Filip Pešán to tam drží pevně ve svých rukách. On ví, co dělá, což je další obrovská výhoda, stejně jako to má Libor Zábranský v Kometě, tak on má obrovskou důvěru v Liberci a dokáže si to před majitelem zdůvodnit, dokáže mu vysvětlit, proč mají výsledky teď takový a jakou cestou se mají dostávat dopředu. Takže oni úplně nepanikaří,
Já věřím, že Liberec se zvedne, ale určitě je to tím, že jim odešla spousta zkušeností a zatím to nahradit nedokázali a i v tom hledání těch hráčů, který by to posílili, úplně aktivní zatím nejsou. Na východě Čech se odehrávají dva nevšední brankářské příběhy. Hradecký Patrik Rybár po zranění v přípravě naskočil do extraligy se zpožděním, navíc po nepříliš povedeném vstupu klubu do sezóny. Po 16. kole je Rybár podle procentuálních statistik nejlepším gólmanem soutěže a tým s ním v brance ještě v základní hrací době neprohrál. Ve statistikách ho pomalu dohání pardubický Milan Klouček, který přitom začínal jako trojka Dynama. Trenéři Pardubic ho ale od vítězného utkání na Spartě upřednostňují před Martinem Růžičkou i Ondřejem Kacetlem. Kájo, v čem spočívají vyrovnané a kvalitativní kony těchto dvou brankářů? Tak když začneme u Rybára, tak ten chytal fantasticky už v loňské sezóně. Hradec se o něj dost opíral, hlavně v playoff, kde prostě to bylo hodně o výkonech golmanů. Podle statistik se umístil hned za Čiljakem, který vychytal Kometě titul. No a potom to obnovené zranění, si myslím, že Hradec udělal docela čáru přes rozpočet, protože na 2 měsíce tuším přišel Sedláček a oni asi nevěděli, jak to zranění vážné, nebo kdy se vůbec Rybár vrátí, ale Rybár se v podstatě vrátil úplně ve stejné formě, ne lepší, co měl minulý rok. Řekla bych, že má velmi velký podíl na té dlouhé šňůře, právě kterou si zmiňoval. A myslím si, že je to opravdu klíčový hráč Hradce. Co se týče Milana Kloučka, to je příběh, který mě se musím říct neskutečně líbí a je to velký překvapení extraligy, protože když on poprvé chytal v tom zápase se Spartou, tak jsem byla hodně překvapená, že v brance není ani Růžička, ani Kacetl, ale je tam prostě 19-letý golman ještě na Spartě. Ale následně mě překvapil jeho velmi dobrý výkon a myslím si, že právě to utkání se Spartou bylo takovým důležitým psychologickým momentem pro Pardubice. A tam, když vlastně chytal Klouček, tak najednou chytal i v dalším zápase. Pardubice v tu chvíli trošku jako odlepili od toho dna, kdy už to vypadalo, že ta sezona bude opravdu hrozně tragická a že to dopadne jako loni, ne-li hůř. Takže si myslím, že to je velmi dobře. A co bych k tomu chtěla říct, vlastně v tuhle chvíli, kdy v podstatě nejlepší golmani jsou, můžeme říct, slovenští hráči nebo týmy sahají do zahraničí, ať se podíváme třeba na Boleslav nebo na Spartu, tak najednou v Pardubicích se objevil jako pardubický odchovanec a ukazuje se, že bude mít asi velmi dobré schopnosti a to si myslím, že je velmi jako dobrá věc tady v Čechách. Je to důležitý zvlášť kvůli šampionátu 20. Že přesně. Bude tam hráč, který, nebo teda já ho nenominuju pro boha, ale je tam šance pro hráče, který už hraje extraligu. To je dost častý problém jako mladých golmanů, že oni tu šanci jako moc nedostávají. Jo, to znamená, že teďka tam je Škarek, je tady Klouček, takže jsou tady vlastně už dva mladí golmany, který plus minus chytají. Teda v lize teďka chytá víc Volden, ale ten Škarek tam jakoby nějaký tu zápasovou praxi mezi tou extraligou elitou jako má, jo, protože jako samozřejmě mít golmana z kanadské juniorky, případně z první ligy, jako je něco jiného, než mít prostě někoho, kdo má důvěru, je zvyklý hrát prostě s dospělýma. Já myslím, že by to dělalo hrozně moc. Já souhlasím hodně s tímhle. Je to podle mě dobře a bylo by fajn, kdyby se z toho stal trend nejenom u golmanů, že ty mladí hráči dostanou tu důvěru a nějakou volnost. Oni samozřejmě třeba takticky nemůžou být tak vyspělí jako starší hráči, ale dokážu do toho týmu přinést třeba to, že nejsou tak ustaraný z toho, že se to mužstvo řítí někam, jako to bylo v těch Pardubicích a přijde 19-letý kluk. A samozřejmě on má své starosti, on jde do extraligy, je to nějaký jeho první velký zápas a nevisí na něm zase ta tíha toho týmu a může to zvednout. A to se v těch Pardubicích přesně jaká říká stalo. A vlastně v tom Hradci s tím Rybárem je to skoro to stejný, protože to mužstvo ví, že na toho golmana se může spolehnout z té minulý sezony a věří si víc v útoku, nekouká se dozadu, kouká se dopředu a ten vzestup s Rybárem za zády je tam jako značnej. Extraligou stále hýbe spor hokejových fanoušků a vedení soutěže. Disciplinární komise může nově trestat kluby za chování jejich příznivců nejen vůči rozhodčím, ale třeba i hráčům soupeře, a to i na venkovních utkáních. Fankluby to odmítají s tím, že i emotivnější fandění, včetně vulgárních pokřiků, k hokeji patří. Za podobné projevy fanoušků už bylo potrestáno několik klubů, včetně brněnské Komety. Jakube, jaký je tvůj názor na současné fandění na stadionech? Já obrovsky respektuju nějakou kulturu fanoušků, protože k extralize
nebo k českému hokeji jednoznačně patří. A myslím si, že na většině stadionů je parádní atmosféra a nepřekračuje to nějaký únosný meze. Nebál bych se tam mít se svojí rodinou, se starším tátou, s malejma dětma, ale jsou i stadiony, kde to prostě tu mez únosnosti překračuje. To třeba, když budeme konkrétní, tak je Plzeň, která vlastně na těch pokutách už inkasovala nejvíc, byla napomínána 4x. A mám takový dojem, že tam ty fanoušci zkrátka už chtějí na sebe spíš ukázat a jdou takovou tou cestou toho vzdoru. A to je špatně. A chápu i ten pohled těch fanoušků na druhou stranu, kteří dostali najednou nějaký řád, který je omezuje zdánlivě a nikdo jim vlastně nevysvětlil, čeho se to týká. Tam asi by byla lepší komunikace těch klubů, nebo měla by být lepší komunikace těch klubů k těm vlastním fanouškům a vysvětlit jim, tady jsou nějaký meze, tady jsou nějaký hranice, který budou trestaný, který nebudou trestaný a pak může člověk zakročit, ale to se nestalo asi a proto ty fanoušci v uvozovkách panikaří a píšou otevřené dopisy a bojí se o to, aby ta jejich kultura zůstala nějakým způsobem, aby přežila. To taky chápu, ten jejich pohled z tohohle úhlu. Já si nebudu dělat srandu z tradiční české kultury ani něčeho podobného. Ono říká se takový kliše, že tomu patří. Já se to teda jako úplně nemyslím. Na druhou stranu, já se bojím toho, že tahle věc prostě nemůže nikdy reálně fungovat, pokud nebude vůle. Jo. Protože co se stane? Jako ty pokuty jsou řádu tisíců. Jo. To znamená, že ty kluby sice, teda aspoň co tvrdí vedení svazu, no vedení extraligy, teda pardon, tak oni to vlastně chtějí, ale bavili se o to s mýma fanouškama, jako řekli jim svůj názor na to. Nebo to bylo prostě jen takový, že to přišlo z hora a teďka ty lidi se cítí jako prostě, jako co nám tady někdo nařizuje, jak máme mluvit. Že? Já se obávám toho, že to jakoby reálně nemůže fungovat v tom, že ty fanoušci to budou dělat na schvál, budou to dělat klidně dál. Pokud ty v řádu 2-3 tisíc jako ten klub nebolej, rozhodně ho asi by boleli méně, než kdyby ty fanoušci z příče zůstali doma. Přijde mi to, že to je prostě jako nastavený zhora a úplně zhora, ne jako od toho klubu, ale ještě vyš a ty fanoušci prostě jako jsou vždycky jako přirozeni proti té vrchnosti. Jako klub je pro ně partner, i když je někdy štve, ale extraliga nebo vedení jakýkoliv soutěže většinou jako nebejvá úplně v dobrým vztahu s fanouškama. Znamená, že tohoto tomu jako podle mě nepřispěje. A co se týče toho, jestli ta kultura na tom stadionu, jestli to jako odrazuje, aby se chodili s dětma, tak ono stačí přijít na jakýkoliv trénink, hokej nebo fotbalu a co tam od těch rodičů člověk slyší, je leckdy horší, než co skandují fanoušci. Jo. To znamená, jako ten krok asi není principiálně špatný, ale nejsem si jistý tím jeho provedením a tím, že bude dlouhodobě to nějakým způsobem fungovat. Myslím si, že spíš ne. Souhlasím s tím v zásadě, protože ten hlavní problém, proč ona to dělá, je, že například potřebuje prodat své televizní práva a pokud je kupující, má podmínku, že nebude v televizi slyšet, že tam fanoušci skandujou takovýhle věci, tak samozřejmě ta extraliga se musí nějakým způsobem zasadit o to, aby tam nezněli. A nějakou v uvozovkách silou si to na těch svých fanoušcích a na těch svých klubech vymoc. A ty kluby si to sami odhlasovali, že proti tomu budou bojovat. A v Plzni si to odhlasoval takhle Martin Straka. Měl by Martin Straka vystoupit a říct svým vlastním fanouškům, helejte se, zatím je to 22 tisíc, to možná někomu přijde jako malá částka, ale zároveň je to taky docela slušná ostuda. My nechceme být prezentovaný jako klub před svýma partnerama, který je hnaný vulgárním publikem a který dělá problémy extralize. Je to na něm prostě a jeho samozřejmě ty fanouci poslechnou líp než ředitele extraligy a to není teda jenom o Plzni, ale i o těch ostatních stadionech a říkám, je to ta komunikace. No hlavně by to mělo vycházet právě od klubů a ne od toho patra ještě nad něma. No ty kluby by se o to neměly pak distancovat, měli by říct, Josef Řezniček vlastně říká to, co my jsme ho poprosili a pak by to ty fanouci možná vnímali líp, jak říkáš. Jako já tady nebudu hájit samozřejmě nějaký rasismus případnej nebo jakýkoliv jiný věci, které jsou trestně postižitelné, ale jako nadávání rozhodčím do černých, víme čeho, to nejsem si jistý, jestli se dá jako úplně nějakým způsobem vymítit. Extraligovou kauzou posledních dní je 3zápasový trest pro zlínského Ondřeje Veselého za faul kolenem na Rastislava Deje. Vítkovický hráč bude 2-3 měsíce mimo hru a vedení klubu trest vzhledem k povaze zranění nepřijde odpovídající. Nejde přitom o první podobný zákrok, vícezápasové tresty si odpykali třeba obránce Liberce Martin Ševc a další hráči. O to přijde ti výše trestu pro kapitána Beranu adekvátní? Když se na to podíváme, tak to byl zákrok, který byl vedený jakoby s úmyslem do toho hráče. Bylo to po přerušení, bylo to po offsideu, bylo to v přerušené hře, koleno na koleno.
V tu chvíli ještě ten hráč, nebudu tady vyjmenovávat, jaký všechny zranění má, protože za prvý jako nejsem kovaný jako v latinských termínech a druhá je toho poměrně dost. Už jenom to samo o sobě by si žádalo podle mě vyšší trest. Navíc Ondřej Veselý je borec, co má přes 1000 zápasů v extralize. Je mu 39, ten musel vědět, co dělá. To nebylo to jako, že by to byl nějaký omyl nebo to, ale mě na tom úplně nejvíc ze všeho vadí právě jeho přístup. Jako omlouvám se, nebyl to úmysl, blablabla. Že to jako, hraje na to, že to ještě ten dej přihrál. Jo. Což v situaci, kdy ten hráč přijde o půlku sezóny, jako mi přijde, to je brutální neúcta jako k tomu protihráči. To znamená, že jedna věc je to, co se stalo, to samo o sobě, podle mě 3 zápasy jsou teda málo. A druhá věc je, že on jako by k tomu nepřistoupil úplně, jako omlouvám se, jako pokání nějaký, ale ještě to vlastně hází trochu na to, že na to měl být dej připravený a že to vlastně trošku přihrál. To mi přijde jako neskutečný vlastně. Jak na to Ondra Veselý reagoval, to mi přijde úplně za hranou a když řekne, že se omlouvá, ale že se omlouvá především vlastní kabině, že vlastně oslabil mužstvo tímhle faulem, tak to mi přijde úplně scestný. Je to smutný vlastně na to Rastislava Deje, který jim v tom prvním vzájemném zápase odpustil faul, kdy zajel za rozhodčíma, když byl faulovaný zlínským hráčem, rozhodčí ho chtěl, nebo respektive nebyl faulovaný, ale rozhodčí chtěl vylučovat. Rastislav Dej zajel za rozhodčím, zrušil tohle vyloučení, tak bohužel boží mlýny někdy nemelou tak zcela spravedlivě. Pojďme nahlédnout také do první ligy. K razantnímu kroku sáhly České Budějovice, které po mírně nepřesvědčivé první čtvrtině sezóny kompletně vyměnili realizační tým. Novým trenérem Motoru je zkušený Marián Jelínek, který si za asistenty vybral Luboše Rouba s Alešem Kotalíkem. Kájo, proč budějovické vedení ke změně sáhlo a může být Jelínek tím, kdo dovede Motor až do extraligy? Marián Jelínek nahradil Stavianu v době, kdy byl Motor třetí, měl 22 bodů po 12 zápasech a nastala tahle ta poměrně radikální změna. A myslím si, že to vedení k tomu vedlo několik důvodů, proč vybrali právě Jelínka. Jeden je samozřejmě neskutečné trenérské zkušenosti nebo vůbec to, v jakém hokejovém prostředí on se x let pohybuje. A podle jeho slov to ani nebyl nějaký aktuální spontánní nápad. Budějovice o něj projevili zájem už, myslím, před 2-3 lety, když ještě působil v Mladé Boleslavi s Františkem Výborným. Další věc je, že Marián Jelínek se věnuje mentálnímu coachingu, asi jsme slyšeli třeba taky to, že spolupracuje s Karolínou Plíškovou a podobně. Co si budeme nalhávat, Budějovice vstupovaly třeba do baráže minulé sezóně jako favorit, ale řekla bych, že ta psychická nějaká pohoda v tom týmu sehrála poměrně velkou roli v tom, že nakonec se to zase nepovedlo. V tomhle by taky byl schopný tomu týmu pomoct. A jako třetí takový bod vnímám určitou tradici, protože to prostě rodilý Jihočech, pochází z Českého Krumlova a myslím si, že na tohle právě třeba chtěli v Budějovicích navázat a myslím si, že tam třeba nějakou roli sehrál i názor třeba Václava Prospala, který je určitě s tím vedením v kontaktu. Já bych ještě zmínil teda tyho dva asistenty. Luboš Rob, to je legenda Motoru. A Aleš Kotalík je zase odchovaný, který má za sebou vlastně neskutečnou kariéru v NHL. To znamená, že tam je dobrý ta mentální stránka od Jelínka a hráči by měli za těma asistentama jít, protože to jsou lidi, jeden je srostlý prostě s klubem, hrá tam podstatě celou kariéru a druhý je odchovaný jako se skvělou kariérou, takže oni by měli vypadit pro ně vzory a jakoby posouvat je dál. Takže já si myslím, že nejenom Marián Jelínek, ale že důležitý budou právě osoby těch dvou asistentů. Taky má Marián Jelínek už zkušenosti s tím postupovat do extraligy vlastně s Mladou Boleslaví, takže ví, jak těžký to je, jak těžký je udělat ten poslední krok a to bude důležitý pro Budějovice v této fázi, pokud se tam dostanou, a já celkem věřím, že by mohli, tak o něco se opřít. No a vy posloucháte Hokej Focus podcast. V další části se podíváme na aktuality v Lize mistrů a také na zajímavosti z úvodu NHL. Tři ze čtyř českých klubů se dokázali probojovat do vyřazovací části hokejové ligy mistrů. Na úvod playoff ale mají poměrně těžké soupeře. Liberec čeká obhájce prvenství Frölunda, Třinec vyzve další švédský klub Malmö a Kometa se utká se švýcarským Cugem. Jakube, komu dáváš největší šanci na postup? Těžký typovat podle mě v lize mistrů, ale
nemyslím si, že by to byli nehratelní soupeři pro ty české kluby. A bylo by fajn, kdyby se naši reprezentanti z klubové scény dostali co nejdál. Já si i myslím, že třeba takový Liberec se může od Frelundy odrazit k tomu, aby ta sezona třeba nabrala nový směr. Třinec hraje ve velký pohodě v poslední době, samozřejmě je to ještě s nějakým odstupem, ale můžou do toho jít s klidnou hlavou. Kometa vlastně to samý s Cugem. Ty týmy nejsou, že by to byla nějaká úplná špička těch svých soutěží momentálně, takže já věřím, že tam dva naše celky pošleme dál a třeba zkusí opakovat tu cestu loňskou Sparty a dostanou se třeba až do finále a třeba zvednou pohár. A myslím si, že by to tý lize mistrů obecně prospělo, protože v těch prvních ročnících to byla dost švédsko-finská záležitost, i proto ten kredit té soutěže klesal. Protože vlastně ty Finové a Švédi si pak řekli, proč my to budeme hrát s nějakýma Čechama a Švýcarama, Němcema, když ve finále to skončí od čtvrtfinále nějaká naše severská záležitost. Takže já věřím tomu, že tam promluvíme výrazně v tomhle ročníku. Tam asi nejtěžší to má rozhodně Liberec, i vzhledem k tomu, jaký pohodě aktuálně je. A ten soupeř je přece jenom nejtěžší. Kometě věřím rozhodně a Třinec rozhodně proti Malmé je to 50 na 50 blbý slovo, ale jako, tam jako opravdu nevidím, že by to pro ně měl být nepřekonatelný soupeř. Pro ten Liberec to opravdu bude těžký. Je taky otázka, jestli oni do toho fakt půjdou naplno s tím, že by mohli třeba přijít u nějakého hráče jako do extraligy, kde jsou teďka na tom špatně a potřebují tam zabrat mnohem víc než Liga mistrů. To je pro ně v tuto chvíli asi na druhý kolej, to si přiznejme. Z základní skupiny se mohl dostat i Hradec Králové, který v posledním kole hrál o přímý postup v Bernu. Východočeši ale do Švýcarska vyrazili ve značně oslabené sestavě a boj o druhé místo ve skupině tak jakoby vzdali předem. O to, co o tomhle kroku Hradce v souvislosti s předcházejícími vyjádřeními klubového prezidenta Miroslava Šéna soudíš? Mě bylo asi nejvíc líto těch pár fanoušků, co tam s nima vyrazili, aby viděli ten zápas, který oni v podstatě nemohli vyhrát. Já netvrdím, že kdyby vyrazili v plné sestavě, že v tom Bernu vyhrajou. Bern je přece jenom špička švýcarské ligy, nejnavštěvenější klub v Evropě. Bylo by to těžký i tak, ale oni tím, že tam poslali v podstatě ne úplně, ale do značné míry náhradníky nebo prostě hráče druhého sledu, když to řeknu tak, oni to vzdali předem. Ono to zapadá do toho, jak to pan Šen prezentuje, že oni v podstatě to hrát nechtěli, ale v tu chvíli já vlastně nevím, jestli pro ně nebylo jako lepší prostě říct dopředu, my to hrát nebudem a pustit tam někoho jiného, ať už tu Spartu nebo kohokoliv jiného, kdo by byl v pořadí za nima, než jako by prezentovat se tímhle tím způsobem. Já tomu nerozumím i z hlediska jejich sponzora, přece jenom očekával bych, že pro jejich majitele, prostě většinovýho vlastníka Mountfield, je to šance jako prezentovat se i mimo Českou republiku. Jako ten klub tomu přistoupí takhle. Já to tomu jako třeba úplně nerozumím. Z hlediska právě jako sponzoru a tady toho. Já se teda jako marketingu nevyznám, ale myslím, že pro ně je to možnost prosadit jméno i jako i mimo republiku a to se jako v tomto případě jako úplně nestalo. No. Tady samozřejmě povedeme diskuze o smyslu plnosti Ligy mistrů, ale já osobně jsem tomuhle projektu celkem nakloněný a vzhledem k tomu, že má evropskou soutěž basketbal, má evropskou soutěž házená, tak si myslím, že by měl mít i hokej. Extraligový kluby si to odsouhlasili, že tam budou a že tam vyšlou ty svý zástupce podle toho umístění v sezóně. Čímž pádem Hradec se umístil tak, jak se umístil v minulé sezóně, proto získal to své místo a v tu chvíli on ho nemůže přepustit nikomu jinému z extraligy. Protože extraliga je vlastně akcionářem celé té soutěže a podepsala tyhle ty dohody. V tu chvíli Miroslav Šen řekl, že to vlastně bere jako na druhou kolej a tak dále, čímž zase naštval Ligu mistrů, protože tím poškozujeme na té soutěže, to je jasný, že by asi nikdo nechtěl, aby někdo o vlastní firmě vykládal, že je vlastně špatná a k ničemu. A potom k tomu přistoupili tak, jak k tomu přistoupili. Souhlasím hodně s tím, že oni reprezentují, jedna věc je Mountfield, což se rovná v zásadě Miroslav Šen, ale druhá věc je taky město Hradce Králové, které tam dává obrovský peníze z nějakého veřejného rozpočtu. Chtělo by být tím klubem reprezentováno navenek a prostě i třeba v oblasti nějakého turismu tohle to může pomoct. A proto mi přijde špatný to, co Hradec udělal, ale je to tak, jak to je. Ale to by si primárně měli teda pana Šena asi srovnat jako v extralize, která si to jako odsouhlasila majitele. To znamená, že by mu to měli nejdřív vysvětlit ostatní, protože ve chvíli teda, kdy
Extraliga to odsouhlasila, Extraliga je akcionářem, tak on by měl v tomhletom směru jako držet krok, řekněme. To také. Jo, což jako se neděje a rozhodně se nedá říct, že by to bylo dobře, nebo ku prospěchu něčeho. To tak, ale bohužel v Extralize se spoustu dalších věcí, že pánové si něco souhlasí, ať už jsme se bavili o těch fanoušcích, ať se bavíme o Lize mistrů. Teď nás čeká utkání Hvězd v únoru v Bratislavě, kdy se má hrát formátem 3-3 s německou ligou, se slovenskou ligou a s EBL ligou. A už vidím, jak tam ty týmy budou chtít v olympijský pauze vysílat své hvězdy. No, já bych k tomu ještě řekla, jak tady padlo, to mi přišlo docela zajímavé to srovnání právě třeba s basketem nebo s házenou, které prostě mají svoje evropské soutěže. Takhle k tomu přistoupilo i Brno, i když úplně v jiné situaci, protože Brno už ten postup mělo jistý a vlastně do toho Malmö odjelo to s naprosto oslabenou sestavou, ale překvapilo mě, že tam třeba neodjeli ani trenéři, že prostě Libor Zábranský, Kamil Pokorný vůbec jako tam neodcestovali. Se neumím vůbec představit, kdyby třeba tohle se stalo v basketbalu, že by prostě i přesto, že už je rozhodnuto, že by tam ten tým prostě odjel bez trenéru. To taky asi bude, že vypovídá, to je pravda. A stálo je to hlavně první místo ve skupině a vlastně jakoby větší šanci na postup potom z toho semifinále. Přesně, tak byl tam teda Petr Haken, asistent, abych úplně zase tu Kometu nehanila, ale přijde mi to prostě zvláštní. No. No a pojďme ještě na NHL, tam má za sebou první tři týdny v základní části. Tak co vás zatím za oceánem nejvíc zaujalo, jestli třeba krize Montrealu, ostrý start Vegas nebo řádění útočné dvojce Tampy Stamkos Kučerov? Určitě Vegas. Je to nejlepší start nováčka v celé historii NHL. Už překonali i Montreal ze sezony 17-18. Tam se řešilo, že jako jejich šance na to, aby ta sezona k něčemu byla, tkví právě v těch prvních 10 zápasech, protože oni měli po dvou zápasech venku, mají teďka jakoby šňůru x zápasů doma s poměrně hratelnýma soupeřema a evidentně jim se povedlo tady to chytnout. A přitom oni jsou v situaci, kdy už během tady těch 8 nebo 9 zápasů přišli jak od Fleryho, tak od náhradníka Subena. To znamená, že oni v tuhletu chvíli hrajou s trojkou, se čtyřkou a v záloze mají vlastně hráče z juniorky, když to zjednoduším. Jo. A oni i v této situaci mají v podstatě ze 7 zápasů 6 výher, což je 300% toho, co se očekávalo, že dokážou. I otázkou třeba, nakolik na ně zapůsobilo to antré v té nové hale, že jo, po tom útoku v Las Vegas, kde to bylo velmi emotivní, oni ten první zápas vyhráli a možná se od toho nějakým způsobem dokázali odpíchnout. Tohle je pro mě jako vlastně velkým překvapením. Já nevěřím tomu, že jim to teda vydrží do konce sezóny, ale ten tým jako v tuhle chvíli je na tom velmi dobře a dovedu si představit, že ještě nějaký týden, dva jim určitě na ten lau vydrží. Já se pak bojím toho, že prostě pak oni dojedou na to, že nebudou mít tu základní oporu v té brance. Ještě bych vypíchnul určitě LA. Od LA se toho obecně moc nečekalo. Oni jsou v tuhle chvíli jako první na západě, vlastně s jedinou porážkou taky. A co týče, jak jsi zmiňoval Montreal, tak to je opravdu úkaz. To je tým, který dal v 8 zápasech 13 gólů. Řešilo se Price, že jo, stojí to na Priceovi. Jako Priceovi se jako úplně nedaří, prostě oni mají přes 4 obdržení branky na zápas. Ale jako asi to není ten hlavní problém. Jejich strašný problém je se střílením gólů, když se vezmeme Toronto. Obvykle třeba v 80 zápasech, když je rozdíl mezi týmama 20 gólů, tak se to bere, že tam už je jako nějaký jakoby problém nebo nějaký jako výkonnostní rozdíl. V tuto chvíli má Toronto o 24 střelených gólů víc než Montreal ve stejném počtu zápasu. To je opravdu strašidelně tragická bilance a jestli se z toho nějakým způsobem ten Montreal neoklepe, tak tam hrozí ta strašná sezóna asi 3 roky zpátky, kde končili 13. konferenci. Čekal jsem, že třeba to bude šance pro Jakuba Jeřábka, který je na farmě. Když ukončili kontrakt s Marku Štrajtovi, dělají tam další čachry v obraně, která jako taky úplně nefunguje. Zatím čeká marně. No. Tak uvidíme, jakým způsobem se Montreal jako posune, ale zatím to vidím, jako, že to je jako, zatím je to jako asi to nejčernější jako překvapení jako z celé sezóny. Co čeští zástupci v NHL? Jestli se ještě můžu vrátit k Vegas, promiň, tak řeknu i k Čechům, ale jestli můžu ještě vrátit k Vegas, tak souhlasím s tím, že to je úplně super úžasný překvapení a je to teda fantastický příběh po tom, co se v tom městě stalo. Ale zároveň je taky vidět ta práce těch manažerů, kteří moc dobře věděli v tom speciálním draftu, koho si berou. Trošku mi to připomíná ten tým Evropy z loňského světového poháru, kde vlastně tam se jim vůbec taky nevěřilo a je to něco jiného. Je to turna, je to pár zápasů, ta parta se nějakým způsobem nahecuje a došla až do finále. Ale v tom Vegas tak nějak člověk vidí, že tam každý z těch hráčů má nějakou svoji pozici, má to smysl a funguje to. Takže já jsem hodně zvědavý, jak se to bude vyvíjet, až to samozřejmě to prvotní nadšení opadne a budou muset hrát bez toho prostě momentálního elánu. Ale já věřím, že by se třeba i do toho playoff nějak dostat mohli.
mohli. A to vlastně začátek sezóny hráli bez Vadima Čepačova, který z poměrně komplikovaných důvodů musel na farmu, protože oni potřebují se zbavit nějakých hráčů a jeho, kdyby ho prostě oni by ho museli nabídnout ostatním týmu. Takže on byl jeden z těch hráčů, který takhle jeho neby nemusel nabízet, ale ty ostatní hráče by museli nabídnout jako nějaký ostatním týmům. Zatímco on měl smlouvu postavenou tak, že ho mohli poslat jako na farmu přímo. To znamená, že oni v podstatě jednoho, řekněme, ze svých tří nejlepších útočníků poslali na farmu jenom kvůli tomu, aby jako mohli vlastně prodat někoho jiného. Hrál X let v Petrohradu, byla to hvězda KL, jako řekněme, jeho sebevědomí nebude nejmenší a teďka ve svým podstatě oni s ním, i když musí do jistý míry, oni s ním jednají tímhle způsobem, tak já jsem hrozně zvědavý na to, jakým způsobem se ten Čepačov do toho týmu vrátí. Je to vlastně případ i Tomáše Hyky, tohleto šíbování těma hráčema, kdy vlastně on měl fantastický kemp a asi jsme si přáli, aby byl rovnou nahoře v NHL, ale musel jít nejdřív na farmu, protože oni by museli nějakýho z těch jiných hráčů dát na ten waiver list a mohli by ho ztratit. Takže doufám, že i Tomáš Hyka se tam ve Vegas objeví v průběhu sezóny a něco ukáže. A co by to bylo za podcast, aby jsme nezmínili Jardu Jágra, který mu stačilo 5 zápasů na to, aby byl opět v první léně. já vím, že tam jako v Calgary asi teďka jako spíš jako hledají jako kam s ním, to znamená, že tam s ním jako budou asi ještě trošku šibovat. Teďka ale... na Marotku. Teďka na Marotku, ale říkám, stačili už 4 zápasy na to, aby byl v první léně s Monahanem a s Goodrowem. Což mi přijde neuvěřitelný, při tom výkonnosti to zatím z jeho strany jako rozhodně, řekněme si, není jako úplně optimální ani na to, co on sám třeba jako čekal. Myslím, že můžeme být celkem spokojení, jak se to rozjelo. Jsem strašně rád za Honzu Rutu v Chicagu. Ten Honza Ruta tam přišel opravdu připravený, jak po té mentální stránce, tak po té herní stránce. Najednou v Chicagu je to hodně vytěžovaný obránce a jsem strašně rád, když takovýhle kluk nějaký vyletí. Super hraje David Pastrňák samozřejmě v Bostonu, spektakulární góly. On samozřejmě třeba nějaký limity v bránění má, ale to, co dokáže předvíst v té ofenzivě, tak to je neskutečný. Doufám, že Tomáš Hertl v San Jose zase udělá ten krok nahoru a po odchodu vlastně Patrika Marlowa, velký legendy z Sharks, tak že třeba vezme zase to jeho místo a bude dávat góly. Já opravdu doufám, že budeme tam mít svou stopu v NHL a přijdou další kluci. Tak to je z dnešního Hockey Focus podcastu vše. Já vám děkuju, že jste tu s náma byli a posluchačům, že nás doposlouchali až do konce. Připomínám, že naše podcasty můžete poslouchat na SoundCloudu nebo třeba v iTunes a pustit si nás můžete taky na YouTube kanálu ČT Sport a v neposlední řadě taky na webu ctsport.cz. Budeme rádi za vaše náměty a připomínky a pokud se vám naše podcasty líbí, tak budeme potěšeni, když je budete sdílet dále do světa. Mějte se hezky.